Vlaďku, je to dobrý, přišel tam Karlo Sýcha, jo,
A prostě jsme zkoušeli, až jsme to nakonec povedlo. On říkal, že si myslí, že to je od toho, že ta mašina prostě byla přehrátá, víš? Že ta elektronika, otevřeli jsme skříň od elektroniky a tak nějak prostě jsme to udělali. No, nějak tak. Hej, dobrý. Povedlo se, povedlo se.
Thank you.